Čaute lidi, já vás tam u dalšího videa a dnes je video ze serveru FakeCraft. Je to vlastně server Anatolia, ale on se přejmenoval. No a natáčím to jen tak proto, protože zítra ten server už končí, tak jenom tak, abych ještě něco měla. No a tak. Byli tu dva hackeři, takže trošku ten spam zdemolovali. Takže to je zase jiný, a když on se furt neměl. No a tak. Tak co bych vám tak ukázala tady. No tak třeba toto je PvP. No a nevím. Já vám teda ještě ukážu ten Atam. Já jsem teďka tady youtuber, ale teda youtuberka ještě s Maxem a jeho kanál, když tak Max.182 a tak. No, takže tady jsou z mě majitelé Bloodhell. A ten server ještě nebude z důvodu toho, že došly kredity, takže se ho bude muset zrušit, no tak škoda, no. Byl to můj server, ale co se dá dělat. Takže tu je to. A tam. Potom tady jsou frakce. No. Tak jsou tady varpy ještě nějaký, ale těch moc. Je docela. Vám něco ukážu. Tak. Pyramid, to je toto, to je v PvP. A nebo tak ještě to. Teda ty ostatní. Pyramid VIP, to teď nevím, co je. VIP máš jen, když přispěješ na server. Aha, to je to. Vypnout se jménem. Teďka na spawn. Kde jsem chtěla říct? Takže Purple Hoop. To zase co? Jo, to je tohle. To opravili, jo. No to je právě to, jak trošku tady já vám ukážu něco. Ne, nikdo nic nevidí. Někam. Já tu nejsem. Musím ukázat. A ono to tady už není. A právě, že byl tady ten proč to všechno zaslo? Asi buk. Proto se tam dám zpátky. No a právě tady ten spam tam byl. Ale prostě tak trošku tady byli dva hackeři, kteří se vydávali jeden za Nikolu a ten druhý za Jezek CZ. Za Ježka, super řečeno. No a prostě oni jako tady prostě, že to ničeho grifovali. Nevím, jak se to jmenuje. Prostě tady dávali TNTčka a takové a bylo to fakt hrozný teda. Musím vám říct, to bylo fakt hrozný. Jsem tady to viděl fakt od začátku. Prostě fakt. No a právě oni měli nějaké hacky. Nějak prostě různý a oni si mohli dávat i unbany, ale no ten jeden, co hrál za Jižka, za Jezek CZ, tak ten byl RP Domc, takže a to je právě ten hacker a my jsme mu totiž dali nějak ban, protože nějak, já nevím už proč, dali ban, no a on prostě se teda dal za někoho jiného, aby tady mohl být. A vlastně on to tady ničil jenom kvůli tomu, protože chtěl vlastně dát zpátky, aby mu prostě dali unban, jasně, aby ho sem zase vrátili.
No jenže právě to jsme jakože nechtěli, protože jsme se báli, no, že by něco tady zase provedl. No tak. A právě, že to tady úplně ty kráso. Tady prostě tady byly všude TNTčka, já nevím, jak bych vám to mohla prostě popsat, ale prostě byla tady ohromná jáma, takhle. Byla tady strašně ohromná jáma a fakt úplně mega. To fakt, to já jdu ještě na stůl. Ještě vám ukážu nějaký draty. Bar Max, co to je? Vítej na Max, to je PvP. Aha. Jo, aha. Doufám, že to je dobře slyšet. Max, jsem na tvém PvP asi. Já vím, toho není prostě skákačka, ale... To. Ují. No, tak já ještě jsem na to a ještě ukážu nějaký ty. Že tam jsem poslední. Jsem právě všechny neviděla, protože já jsem teďka tady nějakou dobu nebyla. No, jdeš do... Jo, killbox, ten je dobrý. A jsou tady tak trošku díry. Moment. Hned to projde, takže to... Tak už nejsem, protože on nic nějak zrušil takhle, že je zadarmo, že je placený. To jste viděli určitě. Nebo teda, to jste určitě mohli vidět, jak jsem byl tam na tom warpu. A teďka, teď se Bozga píše, že má ještě to. Čekaj, tak to já se hnedka zeptám. Jdu ho teda učit. Hello, teda ještě půjde. Takže se prostě nebude rušit, takže super. Možná. Fajn, takže toto byl teda poslední ten, tak já ještě tady počkám na to odpověď a... Já nevím, no. Tady jsou pravidla. Vypočítaj si to, mám 2000 kreditů každý den za strany 3. Počkat, takže počítaj si to, mám 2000 kreditů každý den za strany 3. Jenom 3? What? Jenom 3 kredity se odstraní za den? Tyjo, tak to jsem hrozně ráda, teda, že jde. To. Já už natáčím 9 minut a teď 7 sekund. No tak dobrý, já už bych to tak nějak ukončila, takže ukázala jsem vám teda to nějaké ty warpy. A takže to je mega PvP tady. Takže snad je to dobře slyšet, já nevím. Takže já jdu trošku na stranu. Takže to by bylo tak pro tuto videjko všechno. Když tak ip nebo co to je, vám mě nemůžeš zabít, kámo. A právě natáčím. Čus. No a takže tak. Teď nevím, kde jsem skončila.
No, takže tady bych to teda ukončila. No, teda i budete mít v popisku videa. A určitě se přijďte podívat, budu se nás těšit, to je strašně super. To je nejlepší server, co asi znám. No a takže to by bylo tak všechno. A čus.